Minule jsme po rozluštění šifry zjistili, že poklad se nachází ve škole. Pojďme se tam tedy vydat a zkusíme poklad najít. Škola je ale bohužel velice rozsáhlá, takže to nebude žádná sranda. Hnedka po vstupu už nevíme, jestli máme jít po schodech nahoru anebo dole a zůstat tady v přízemí. Vidíme ale vpravo vrátného, tak se ho zkusíme zeptat a třeba nám poradí. Vrátný říká: poklad se nachází v přízemí, právě když jsem poctivý. Takže se zkusme na to jeho tvrzení podívat a trochu ho rozebrat. Je to tvrzení ve tvaru ekvivalence. První jednoduchý výrok je: poklad se nachází v přízemí, označíme se jako P. Druhý je: jsem poctivý, ten si označíme jako V. V jako vrátný. No a tyto dva jednoduché výroky jsou spojené tedy spojkou právě když. Takže jak jsme řekli, jedná se o ekvivalenci. Podíváme se teď na tabulku, jak dopadne tabulka pravděpodobnostních hodnot, protože máme tady výrok P, poklad se nachází v přízemí, V, že vrátný je poctivý, no a pak tady máme to jeho tvrzení a my víme, že pravděpodobnostní hodnota vrátného, to znamená asi podstřesného paroch, se musí shodovat s tím, co říká, s tím tvrzením, tedy jestli je pravda nebo lež. Pokud je poctivec, pak to musí být pravda, pokud je paroch, pak to musí být lež. Tak, když máme dva výroky a každý z nich může být pravdivý, nepravdivý, tak celkem budou čtyři možnosti, které můžou nastat. Buď budou oba dva nepravdivé, nebo bude první nepravdivý, nebo bude druhý nepravdivý, a nebo budou oba dva pravdivé. Tak, kdy bude ekvivalence pravdivá? Ekvivalence je pravdivá, když mají oba dva výroky stejnou pravdivostní hodnotu. Protože máme spojku právě když. To znamená, pokud se poklad nachází v přízemí, pak aby to tvrzení bylo pravdivé, tak musí být i ten druhý výrok pravdivý. A podobně, pokud se poklad nenachází v přízemí, tak ten druhý výrok zase nesmí být pravda, to znamená nesmí být poctivý, aby ekvivalence byla pravdivá. Můžeme také říci, že ekvivalence platí, když ty dva výroky mají stejnou pravdivostní hodnotu. V těch druhých dvou případech je ekvivalence nepravdivá. No a teď se podívejme na to, kdy se nám shoduje pravdivostní hodnota vrátného s tím jeho tvrzením. Vidíme, že to je ve třetím a čtvrtém řádku. A to je právě tehdy, když P je pravda, to znamená, že poklad se nachází v přízemí. Že teď už víme, že rozhodně nemáme jít po schodech nahoru, ale vydáme se doleva a zůstaneme v přízemí.